Čína, ole! Javor a Martine, nechte toho turování a pojďte hrát. Karlosi, Filipe, nechte to čtení, jdeme na to. Kobi, Svobi, přestaňte blbnout, mám pro vás lepší vybití energie. Odhoďte ty mobily, vy závisláci. Jde se makat. To by vám šlo, Miki, Fildo. Pojďte raději na hřiště. To jsem si myslel, že se schováváte tady, kluby zube. Čekáme na vás. Vesí, ľudio, pojďme, stávejme, jdeme si zachytat. Přišti, Laci, přestaňte čumět do bedny, zápas se blíží.